Čus, se Šivedyka, dneska Šivedyka z dalšího Robloxu a dneska lidi tady máme po delší době nebo po nějakých pár dnech zase další novej tycoon, který se jmenuje Navy Tycoon a jde v podstatě o to, že je to v podstatě něco podobného, jako jsme měli minule vlastně tu armádu, tak tentokrát lidi máme akorát námořnictvo a zase tady máme Českou republiku, lidi máme úplně totální námořnictvo České republiky, je to úplně totálně šílený a mně se to strašně líbí, ty krása, mně se to strašně líbí. Začneme tím, že si tady začneme stavět nějakou určitou věc, která nám asi nejspíš bude vydělávat nějaký peníze. Předpokládám, já v to doufám, i když tady docks required, že nemáme žádný docky, musíme si někde udělat docky, kámo. Za $0 si prostě uděláme v rychlosti docky, děkuji, máme docky. A jo, evidentně potom asi už můžeme konečně jako tady něco jako dál jako vytvářet. Má říct mi to spavnou nějakou loď, která evidentně asi půjde zabírat tady nějaký určitě ložiska. To vypadá velmi dobře, ty krása. Musím říct, že na začátek to vypadá velmi, velmi dobře, lidi. Doufám, že vám bude veliko líbit, pokud máte like. Určitě lidi, když tady bude prostě 800 likeů, dáme pokračování tady zase z tohohle tycoonu, protože už jsem na začátku, jak mi to tady prostě spavnuje nějaký ty lodě, které prostě útočí do prostředka, aby to tam zabírali, tak prostě se mi to fakt jako líbí. Nicméně, já teďko přemýšlím, jestli já nemůžu se přímo zaměřit přímo na nějakou lokaci. My se momentálně nacházíme tady, že bych to viděl, že se spíš zaměříme tady na tuhle tu lokaci, na ten oil rig. A vlastně tady na toto asi v tuto chvíli asi kašlu, spíš bych to viděl tady na ten oil rig, jo. Takže doufám, že teďko všechno na moje námořnictvo teda půjde teda na toto místo, nebo no, jo, hele, teďko mi přijde, že se otáčí, takže doufám, že to teda tak fungovat bude. Jo, hele, jde to teďko sem, takže když já půjdu mu teďko v tuto chvíli sem, tak oni to teda zajmou a bude to teda moje, doufám, teda, já doufám jako v to, protože já bych to chtěl prostě mít a chtěl bych to prostě zabrat a prostě bude to moje, jo. Zatím to teda vypadá, že spíš teda jako na mě jako spíš útočej, takže jako vůbec nevím jako co se sakra bude dít, no, nevadí, musím se v tom teda nějak jako tady jako vyznat. Tak či tak lidi, prostě jdem teďko začít tady stavit prostě nějaký další věci, protože fakt musím říct, že se mi toto jako začíná líbit, že prostě máme svoje námořnictvo s Českou republikou a podobně a všechno prostě, vypadá to prostě suprově. Jinak teda ale máme továrka, takže já stejně musím dát asi nějakou industrial factory, prostě nějakou továrnu, která mi bude asi nejspíš vytvářet ty prachy, protože jo, konečně, tohoto mi teda vytváří peníze, skvělý, takže děkuju, že mi to konečně něco vytváří prachy a vlastně můžeme to i zároveň teda za chviličku upgradeovat, takže rovnou to upgradenem a upgrade industrial factory level 2, je to takhle, jasně. Takže máme to teďko na větším levelu a vlastně mi to teďko vydělává teda po 25, předtím to bylo po desítkách, jo. Teď je to po 25, takže dostáváme daleko více peněz. Takže já jsem spokojený. V tuto chvíli musíme teda vydělávat jenom peníze, musím teda teďko naštrčit 10 000, aby se mi to teda mohl upgradeout dál, což v tuto chvíli teda musím říct, že docela dost, takže 10 litrů jen tak jako nenašetřím, no nevadí, musíme tím pádem udělat nějaký další věci, musíme to tady teda nějak buď zabrat, nebo budeme muset udělat, já nevím co, hele, oil tanker hangar, tady můžu potom koupit, to asi teďko ne, tady můžu koukám tohoto upgradeovat za tisícovku, takže tady tohle si teďko upgradem, tím pádem si myslím, že na to bude teda spawnovat daleko lepší jednotky, aby vlastně jsme mohli zabrat teda samozřejmě ten střed nebo ten oil rig, já to teda budu asi dávat na ten oil rig, ty kráso, aby jsme to teda mohli krásně teda jako zabrat, protože jestli, kam ta bitva, ty ve prostřed, to je šílený, jako protože lidi dejme úplně takový obří továrny, úplně totálně obří armády a všechno možný, jako čumím, fakt jakože čumím, já si myslím, že nám jako nejmenší šanci v tuto chvíli, no. Nicméně teda dáme jakože attacking a alianci teda nemám v tuto chvíli teda s nikým, takže doufám, že teda budeme moci zautočit teda na ten oil rig a že bychom to teda nějak zabrali, protože jestli to nebude možný, tak jako opravdu jako reálně nevím, ale počkej, zabírám to? Ne, on to zabral někdo jiný. No tak to je fakt skvělý, no. To je fakt jako úžasný. Zabral to někdo kompletně jiný a já teda jako nevím, jak to mám. I když, jo, počkej, zničíme tady tohle týpka a možná to zabereme my. Hele, jo, zabírám to. Kámo, já to fakt zabírám. Tak to je mega hustý. Počkej, můžu tady dát teda i turetu a turet. Počkej. On teďko samozřejmě zase přidal další týpeček, jo, takže je to moje kámo, hele, můžu tady hodit teda turetu, hodíme tady teda krásnou turetu a ta tureta bude prostě útočit přímo na ty týpky, takže nice, nice lidi, získáváme teďko $125, takže vlastně tohle to zabírání konečně má lidi smysl
A jako Vojtečko tady budu i ochraňovat, tak to je hodně dobrý. To je mega dobrý. V tom případě, já bych to možná viděl na to, že bych možná zabral ještě tohle ten oil rig, aby jsme mohli, když tak získávat daleko více peněz, tenhle ten oil rig, jako jsem měl jako na mysli. Takže prosím, doufám, že tam teda jako nepůjde, no samozřejmě tady teďko to tady jdou zabrat, mě přijde, jo. Takže asi v tuto chvíli tato kašlu a půjdu tady nahoru. A doufám, že mi teďko tady ten týpek nesebere, no, aha. Oni mi už sebrali, nebo zničili tu turetu a už mi to tady jaky zabrali. To si ze mě děláš legraci, ne? To já normálně budu muset potřebovat mít asi nějakou úplně totálně šílenou obří armádu, aby jsme se v tom jako nějak jako vyznali, nebo abychom mohli teda jako něco tady dělat, protože tohle bude hodně, hodně krušný, to vám jako rovnou řeknu. Hele, já tady dám teda housing, ten si tady postavíme, nevím, co to sakra bude. Můžeme potom postavit i airbaseu, to je za... Jo, počkej, to možná budeme mít i nějaký ty, nějaký, počkej, co tohle, upgrade housing, to je jako, že budeme mít více těch, více, jako, armády, jak to mám jako prostě jako reálně chápat, počkej, koupíme teda další housing, jo, schválně, co to jako reálně bude, podle mě jako prostě budeme moct mít, jako možná buď větší damage, počkej, upgrade housing, co to udělá, side, facade, pipe, ne, tak to nic, já nevím. Hej, fakt nevím, co to teda reálně dělá, jako, ale pokud mi to třeba přidá jako další jednotky, tak to je hodně dobrý. No, v tom případě to vidím teda jednoduše, hele, vezmeme si tenhle ten oil rig, aby tam teda jsme aspoň měli něco, protože tady teďko týpek teda odešel, takže prosím, zautočte na tenhle ten oil rig, jo, děkuju, zautočte na něj, ty moje jednotky už tam teda krásně jedou, že oni už jdou i sem, tyjo, to si ze mě děláš legraci, ne? Kámo, proč to musí zabírat prostě nějaký jeden určitý týpek, to je šílený. Chápu, že chce mít prostě strašně moc peněz, ale jak to máte potom prostě reálně dávat, to fakt nevím, no. Takže moje jednotky teda půjdou teďko v tuto chvíli sem, teda doufám v to, že tam teda jako půjdou, anebo půjdou rovnou sem, hele, rovnou to zabereme, prosím tě, jo. Hele, prosím tě, zajdi sem. Někdo chce se mnou být ven pivko armádo? Dobře, no tak to je rotující pivo, se mnou chce mít jako tu, chce se mnou mít alianci, takže nice. Dobře, tak zabíráme teda aspoň tenhle ten jeden oil rig, to je ten náš. Ano, rotující pivo se mnou je v koalici, takže máme tenhle ten oil rig, viděl bych to teda na to, že bychom teda rovnou šli zabrat i teda tenhle ten, takže už tam teda hezky jedou. Zabereme tenhle ten oil rig a... Když tak potom půjdeme tam na tu bejsku, no, ještě teda, no, jak to vyřešíme. Hele, mám v tuto chvíli teda 5 litrů, takže 5 litrů můžeme krásně dát do... Hele, elektrický generátor, nevím, k čemu mi bude, distraction generates electricity at different incomes. Počkej, možná jestli mi to bude generovat jako další, jako peníze? Jo, generuje to další prachy, no, tak to je cool, tak já to rovnou upgradenu, když mám těch 5 litrů. Tak to je cool, kámo, to se mi hodně líbí. To je velmi dobré, kolik teda získáváme teďko odtamtud? 25 a teď dostáváme taky 25, jo, ale teďko dostávám 250. Jakože čujem, takže tady teďko jsme to teda snad teda doufám jako zabrali. Teda aspoň to teda jako na to vypadá, že jsem to teda zabral. A může mít teda možná na ten oil rig, nebo rovnou půjdeme radši jako k nám domů. Nikdy nevíš, já jako v tuto chvíli teďko přemýšlím, jestli jsme to teda zabrali nebo ne, myslím si, že jo, je to moje. Je to moje, zabrali jsme to, podařilo se mi to. Tak, že bych zkusil teda tamhletem dát se ten oil rig, pokud se mi to teda podaří, já jako fakt nevím, no. Těžko říct, no. Dobrý, tak peníze teda máme, takže bych to viděl teda na to, že bychom teda si skoupili zase nějaký další věci, další upgradeíčky, protože fakt těch upgradeů tady bude hromada. Já tomu věřím, že tohoto bude jako na hodně dlouho, ten tycoon, že třeba na dva díly si myslím, že úplně ideálně. Hele, oil ship mi dokonce už to i spavnuje, jo, nějaký tanker, ty kráso. To bude velmi dobré, si myslím. A za 12 000 můžu tohoto upgradeovat, to na to teďko v tuto chvíli asi kašlu. Koupíme si za 10 litrů potom když tak tohle, anebo tu airbaseu si koupím, tu si koupíme. Tak, super. V tom případě mi tady začnou teda lítat evidentně už i nějaký teda letadla. Takže to bude taky cool, observation tower to vůbec třeba nevím k čemu je. A můžu koupit ještě potom upgrade k tomuhle tomu, no. Já to spíš vidím na to, že si spíš asi, co to sakra? Tady si můžu vybrat dokonce nějak ještě tady nějaký další věc, tyjo, to je šílený. Já to vidím spíš na to, že si upgradenu asi tady tu továrnu
aby jsme dostávali více peněz a bude to daleko jednodušší. Dobrý, 10 000 máme, sice získávám teda jenom 250 teďko v tuhletu chvíli, protože by tady sebrali nějaký ty oil rigy z Med City, jo, to je šílený. Ten oil rig mi tady, no samozřejmě mi sebrala ta Čína, to je fakt jako úžasný, takže musíme jít samozřejmě zase k nám domů. Já teda koupím ten upgrade za těch 10 000, jak jsem vám teďko tady teda říkal, koukám, že za dalších 10 000 mám teda další upgrade. V tuhletu chvíli teda dostáváme 45 místo 25, takže to je zase na jednu stranu super. Máme 550 vlastně, teďko za každou chvilku, teďko 350 jsem dostal. Šmaria, to je prostě, oni mi to musí brát ty oil rigy, to je prostě šílené, ten se tady naproti a tenhle ten Číňan. Takže Němčour a Číňan, největší boj, tyjo, to je šílený. Musíme prostě nějak dohnat, aby jsme byli taky úplně nařachaný. Víte, co prostě myslím. Hele, oil ship a tady koukám, pěkně mi tady teda jezdí. Oil ship, když tak můžeme hodit, když tak sem, pokud by se mi to hodilo. Oil ship už tam jede hezky, takže děkuju. A já si teda koupím asi upgrade tady tohodle, nebo možná něčeho jiného si koupíme upgradeíček. Možná to vidím upgradeíček tady asi toho housingu, děkuju. Koup rovnou tady i taky upgrade, takže taky super. Tím vlastně můžeme mít aspoň teda jako víc armády, to se bude krásně hodit, teďko můžeme mít už konečně 9 hoverboardů, nebo hoverboardů, hovercraftů v podstatě, ne hoverboardy. Jinak za 6000 teda můžu koupit observation tower, takže ten bych teda ještě tak koupil, až teďko na to si našetřím, teda doufám, že si na to našetřím, získávám furt neustále 350, takže tajně v to prostě doufám, že si to tady nějak budu moc jako koupit jako víc toho. Koukám, jo, oil rig zase je tady samozřejmě jejich, že jo, zase Číňana. To je prostě štve mě to úplně totálně, furt mi, jak mi sem furt lezou, no co máme jako ale reálně dělat, no nicméně, takhle to mají máme, super, tak super, postavil jsem si takhle hezky tu věžičku, můžu koupit další housing, anebo můžu další housing, tak to je cool, já postavím housing, další baráček, doufám, že se mi to nějak jako upgrade zase, že budu moc mít, mám 350 jasně, potřebuji ještě 200, jo, už to mám, dobrý, takže další housing. Takže budeme moct mít teďko tím pádem 11 těch jednotek. Tjo, hele, já už se v tom docela jako motám, že už vůbec jako ráně nevím, jako co všechno jako je moje nebo není moje. Co takhle, kdybychom šli možná potom do centra, nebo já bych možná šel jako do prostředka, to by mohlo být fajn, ne? Jako tajně v to doufám, že by to bylo fajn, no, uvidíme, těžko říct. No, tady je teda Čína, počkej, co to tady máme, proč tady jsou jako nějaký takovýhle tyhle ty... No, nevím, já jsem si myslel, že to můžu sebrat třeba, nebo něco takového, bohužel nemůžu. No, jo, tady mi to teda pěkně zabírají, no to je fakt jako úžasný. Jako, moje hovercrafty, ty se fakt jako na tom úplně totálně jako... Jako můžou vyprdnout v podstatě, když to tak jako řeknu, no. A přemýšlím tím, jestli nepůjdu na jiný server, protože tady mi to úplně totálně jako vysírá, jak tady máme úplně totálně jako dva týpky, který mají úplně vysoký level a prostě se tady jako zabírají úplně kompletně jak chtějí, no. To mi fakt jako štve mě to. Tak lidi, sice jsem se připojil teda kompletně na jiný server, ale teda jako moc jsem si nepolepšil, protože tady máme týpka, který má prostě taky obří armádu a má tam 100 000, to je šílený, kámo. Prostě nedávám to jako, no, co se já jako reálně dělat. Nicméně tady teda jako útočej na mě, takže jako pěkný. Já jsem to tady takhle chtěl teda jako zabrat, bohužel se mi to asi moc jako nepodaří. Je to jako celkem krušný, co si budem, hlavně tady ty hovercrafty, já nechápu, proč oni k tomu prostě nepřijdou, jako prostě, proč jim nejdou prostě pomoc, no, to je jako jí prostě naprtno, co se dá dělat. No, já teda koupím tady building of the choice, tak tady vezmeme teda fighter plane, bomber hangar nebo airplane hangar. Hele, já se možná asi půjdu přiučit, jako, jak to má on, jako, protože jako reálně nevím, co se tam teda jako místo toho bych měl dát. Třeba uvidíme a okopčíme to, aby jsme měli pojednat to sami, jako co vodí. On má teda bomber hangar, takže já si vezmu asi bomber hangar taky, ať to máme jedno a to samý, prostě sorry lidi, pokud vám to vadí, chci tady prostě to okopírovat, prostě ať to takhle jede. Nicméně tady jsem teda postavil zase nějaký další věci, co mi teďko vydělávají peníze, rovnou to můžu upgradeovat je za 150 dolarů, úplně na pohodu, prostě rovnou to tady dám. Jasný, za 10 000 upgrade potom další, jo. No tak teďko koupovat fakt nebudu. No, nicméně teda tady, co máme další věci, co je třeba nějak jako extra levný, třeba ten housing, ten můžu třeba dát, to je fajn, že jo. To se teďko postavíme, ať máme další možnost, kde můžeme teda mít další jednotky. Za 8 000, housing tam je za 1250, jasně. A tady další housing, OK, úplně v pohodě, ať máme víc jednotek, elektrický generátor, úplně na pohodičku. Rovnou ho asi jako i upgradeneme za 5 litrů, prostě proč ne. Šup,
A koukám ještě, co tady třeba máme za tisícovku, ne, to je 10 litrů. Tak já možná industriál tu faktorku trošičku upgradeu za těch 10 tisíc, mi to problém nedělá, že jo, pohodička. Takže aspoň to máme stejný jako tady tohleto, takže dobrý. Docela se nám to teďko jako rozjelo, 14 jednotek už teda máme, takže fajn. Jenom teda nechápu teda, kde těch 14 jednotek je, když jako tady ten Oilrig jako na začátku teda furt neustále je tady, jak to říct, furt neustále jako na něj chodí ty nepřátelé, tak jako nevím, kde teda jsou ty moje jednotky, to nepochopím. Já nevím, jak to je teda jako reálně dělaný, no, nicméně, ale měli z toho máme teda už jako 700, takže to je jako snad dostanou dobrý, no. Hele, tady postavíme teda nějakou elektrárnu, tam se nás snad asi nejspíš teda taky bude vydělávat peníze, prosím, ať to teda vydělává to prachy, takže je to dobrý. A my se teďko dostáváme 850, tak to je zase jako taky dobrý. Já to možná rovnou upgradenu teda asi na ten další level, až teda dostanu těch 10 000, což vlastně mělo by to být úplně během chviličky, vlastně po jednom teďko upgrade, no, po jednom teďko vydělávání peněz, tak to máme hezky. Tak se mi to aspoň teda vylepší a teďko dostáváme 75, tak to je cool. To je zase dobrý, to je jako dostáváme teďko velký upgradičky. Už máme doma tisícovku máme za pár sekund, jako to je fakt paráda. Kde jsou ty moje jednotky lidi? Pojďme teda aspoň teda do centra, hodím to takhle teda do centra, jestli teda oni teda jako útočí v tom centru, nebo já nevím. Fakt jako už mi to přijde prostě divný, že oni prostě tady útočí na všechno možný, ne na to, co přesně já jako bych chtěl. Nepochopím. Oilery, která o to se stará, když tak tady ta oilshipa, nebo nevím. Víte to sami, že prostě moje dědečko tady jako jsou a nezabírají to. Tak já to prostě nechápu. To je prostě divný. Nevím, jak to vlastně reálně funguje. No, ok, já si tady můžu vypnout někde aliance, aby mi nechodil, protože týpek mi furt dostal otravě s aliancí, tak jako asi nemůžu, tak to je docela špatný. Koupíme si doky lepší, proč ne? Ať se mi to upgradene, koupíme si teletou, taky takže upgradeníček hezky. A ještě něco můžeme koupit, Observation Tower, prostě why not. Fakt jako problém je tady v tom tycoonu, to, že jako fakt bychom hodně potřebovali jako, jak to říct, hodně potřebujeme peněz na to, abychom to pořádně mohli jako upgradeovat a podobně. Což jako je problém, ale nic s tím jako asi neudělám, no. Koukám, že mi dokonce lítají i ty bombardéry, takže to je taky cool. Tady můžu koupit dokonce i možnost, že může tady být helikoptéra, tak to je taky dobrý. Industrial site to můžu koupit, nevím, co to sakra je, možná mi to bude vydělávat peníze, doufám v to. Nuclear power plant za 3 500 zase další věc, co mi může vydělávat peníze, takže kupuju. Děkuji, skvělý. A za 12 500 další builder choice, jasně. To je docela dost, teda co si budeme, další housing je tady vepředu, takže ten housing teda taky můžu vzít. Parádička, ještě mám 6 litrů, tak do čeho to investujem? Wall segment, možná potom se mi to odemkne už nějak tady, těžko říct. Další generátor, kámo, dej to sem, prostě generátor, šup, díky moc za to, že ještě ten generátor tady můžu takhle ještě si postavit, aspoň mi to bude vydělávat peníze, rovnou ho upgradeneme, děkuji za 5 litrů. A ještě něco tady můžu koupit, další housing, tak děkuju, další housing prosím. A rovnou za 10 000 asi koupím jako nějakou další faktorku, aircraft, frigate, možná tu frigatu bych tady hodil, observation tower za 6 000, další housing, kámo, teďko ty peníze letějí jak seven, takže zase najdu se docela rád, že to teďko jede dobře. A no, co dál, jakože vidím to spíš na to, že asi koupíme tady nějaký volsy, aby se mi to tady postavilo a možná se mi to takhle upgradene nebo otevře jako tady na té straně, těžko říct. Nicméně nějaký volsy jsem tady koupil, takže to je všechno jo, takže jakýhle malinkatý kousíček, bože. Sakra, připil se nějaký další típek, který má taky hromadu peněz, ty kráso, 900 tisíc, no to je fakt skvělý. To je fakt jako úžasný, no tak jako nevím, co budu dělat, no, jako to fakt nevím, no. To už jsme jako asi v řiti, no. Prostě myslím si, že nejvyšší čas na to, aby jsme dneska lidi skončili videjko. Takže já doufám, že se ten tycoon líbil. Doufám, že příště najdu nějaký volnější server, aby jsme vydělávali více peněz, aby to šlo všechno jednodušejc. Protože jestli nenajdu, tak jsme úplně totálně v řiti. Uvidíme se když tak někdy příště a snad naše armáda prostě to nějak jako udělá, no. Uvidíme. Zatím, čus.